Je to 130 let, co se poprvé rozezvučil gramofon. Zpočátku vynález inženýra německého původu Emila Berlinera nadšenou odezvu nesklidil. Silně mu totiž konkuroval Edisonův fonograf. Nejstarší gramofonové desky lisoval Berliner z tvrzené gumy, ale nebyly moc kvalitní. Další informace přiblíží koordinátor digitalizace zvukových dokumentů Národního muzea Filip Šír. Dobrý den vám přeji. Den. A spolu s ním je také externí spolupracovník Národního muzea Gabriel Gessl. I vám přeji dobrý den. Dobrý den. Co bylo první nahrávkou na gramofonové desce? První nahrávkou na gramofonové desce byly říkanky, které sám vynálezce natočil pro děti ve Spojených státech. Nechal si ty desky spolu s gramofonem vyrábět v německé továrně Kammer & Reinhardt. A použil k tomu i veškeré materiály, které ta firma vlastně s nimi pracovala, čili celuloid a tvrzená guma nebo kasein byl použit na gramodesky a vlastně byla to hračka, která byla určena pro děti ve Spojených státech, čili nejvíce, když jako říkali, že je to velice, že děti budou odolatelně uchváceny, tak byly uchváceny hlavně tedy silným německým přízvukem Emila Berlinera, kterým recitoval ty básničky. A co se ví o tom roku 1888? Bylo to u nějaké příležitosti nebo jaká byla ta prezentace? To byla vlastně taková událost, která poměrně prošla bez povšimnutí. Tenkrát to byla doba, kdy nazrávaly všechny takové zajímavé. Deset let předtím byl fonograf Edisonův. Zároveň by byl vynalezen mikrofon, byl vynalezen telefon a prostě svezlo se to s řadou podobných. Proč se vůbec Berliner rozhodl, tedy místo válečků, používat desky? On se rozhodl proto, protože aniž by to teda tušil sám, tak vlastně on, můžeme říci, že i Edison odstartovali ten zvukový průmysl, který známe 20. století. A proč se rozhodl pro desky? Především hlavně kvůli tomu, aby se lépe přepravovali, aby měli i delší později, kolem roku 1901-1904, aby měli vlastně i větší rozsah, respektive časovou stopáž. A vlastně použil pak později úplně jiný druh materiálu než Edison. A jak si říkal pan Gessl, ty 80. léta, respektive, to byly takové jakoby vylepšení vynálezů vždycky, vylepšení těch patentů, těch předchozích. A tady u toho Berlinera se to teda povedlo, že z toho i ta Česká republika pak v pozdějších dobách, nebo Československo, respektive Česká republika, má prvenství. Teď k tomu krásnému přístroji, který jste přinesli, tak okomentujte ji, prosím. Tak to je původní z roku 1889. To je ta původní hračka. Původní hračka, pár desítek tisíc dolarů to 100% asi má. Jestli se nepletu, je jediná v České republice. Ano. A možná pár jich bude i v Evropě. Je to poměrně jednoduchý stroj na kličku. Nemůžeme demonstrovat, My můžeme maximálně možná demonstrovat. Tedy, kam se dávala deska? Dole je? To je ta deska. To se dodávalo jen 3-5 desek, které se pak vlastně jakoby vyndaly. Jestli se můžete podívat, pak až to šroubujeme, tak když se podíváte na tu desku, tak ona je, já nechci říkat přesně jako na milimetr, ale rok 1888 a je stejná velikost jako kompaktní disk o 100 let později. Jednostranná, vidíte, že je to celuloid, tedy trošku znědnul léty. No. Někde jsem četla, že jednostranná, protože byl někdy ten zvuk tak špatný, že si zezadu lidé museli přečíst, co tam vlastně slyší. Ano, to bylo také, tady byl rozpis třeba slova té písničky. Nebo reklama. Tak. A pak se to tady položilo. Položilo se to na to zelený. Ten se položil, zkusíme demonstrovat krátce takhle. Nadvedlo, tam se to ještě muselo utáhnout tak tím šroubkem, který tadyhle. A pak je vlastně aby to neprokluzovalo, no a tady se točilo. Teda vlastně takhle. No, čili tady jehla, ostrá jehla, která přišla do toho záznamu a stejným způsobem ozvučnice, nebo trouba.
vibrovala a přenášela do té... Pochopitelně tento primitivní přístroj se později dostával do nádherných dřevěných skříní, vyřezávaných, trouby byly omalované, morning glory nebo květy různé, všechno. Pak později, pozdější modely už měly odzvučnici nebo i tu troubu zabudovanou dovnitř přístroje. Jaký je příběh tohoto konkrétního přístroje? Jak se dostal k vám do muzea? Nějaký dar? Nebo jak to... Zatím se ještě nedostal. Ještě ne. To je vlastně ze soukromé sbírky pana Gesla s tím, že muzeum by poměrně velice rádo takovéto přístroje i mělo, protože ten gramofonový průmysl je prostě i svázán. Takže příběh... No, já vás poprosím, možná brýlemi nám trošku ťukáte do mikrofonu. Sběratelské štěstí trošku. Tak pojďme okomentovat další věci, které jste přinesli, prosím. Jo, tak já takhle budu zkoušet, vždycky to takhle vemu. Tak, jelikož teda ani Berliner, respektive Edison ani Berliner netušili, co spustili, tak později samozřejmě spustili to, že se ty nahrávky na deskách i na válečcích prodávaly komerčně. Tak tohle to je, neříkáme jeden z prvních, ale 1912, katalog gramofonových nahrávek, který vlastně takhle vypadá, jsem správně takhle. A byl to prostě seznam nahrávek, čísla, co tam na nich je nahráno, kdo tam na tom vystupuje. A podle toho si mohli lidi vlastně vybírat. Ale co by byla gramofonová deska bez jehel? Takže krabičky na jehly. Dokázal si, jak si uživatel sám tu jehlu vyměnit, když byla... Ta jehla byla jenom na jedno použití. Aha. Proto se ve velkým vlastně takhle, když to udělám správně, jo, tak je tady vlastně jakoby vidět. Různé druhy jehel, tohle je třeba odpaďák na jehly. A vlastně ať už to byly instituce či sběratelé, tak vlastně jedna jehla, jedno přehrání jedné strany desky. A zpočátku to také bylo tak, že vlastně deska náležela k tomu konkrétnímu přístroji. Kdy začaly být tedy standardizované, že se deska dala jaksi hrát na jakémkoliv gramofonu? No, ono už to od roku 1900 asi tak v zásadě bylo. Tenkrát se na to nehledělo. Třeba ta firma Paté, ta používala jiný systém, hloubkový záznam takzvaný, oproti stranovému, který se používal v 90% firmy používali. Ale tak třeba firma Paté používala safírový hrot, který se nemusel měnit vůbec. Což je zase přišlo až ve 40. letech s nástupem vinylových gramodesek. Se ještě zeptám, jestli se aktuálně vrátil ze Spojených států, tak možná něco o té spolupráci se zahraničím v tom jaksi organizování historických záznamů a uchovávání? Musím říct, že teda tím, že Národní muzeum má poměrně velké snahy se se Spojenými státy spojit na i historii zvukového průmyslu pro krajany ve Spojených státech amerických. Takže my teďka připravujeme novou knihu, která vyjde někdy za 3 měsíce. Ale co se nám podařilo, tak najít etnické nahrávky z roku 1903. Eduard Jedlička z New Yorku a má je kongresová knihovna. Právě ta vazba a spolupráce, ať už to jsou kolegové, kamarádi z kongresové knihovny, Harvard Univerzita či Mexico City, kde jsem byl 2 dny vystupovat na workshopu. To je přesně to, co to Národní muzeum v tuto chvíli má. Přijíždějí oni k nám, to znamená, zajímá je taky, jaké pozoruhodné přístroje máme my tady. Nestává se tak často, aby přijížděli, ale co my se snažíme i ve spolupráci s našimi institucemi je zvát. Takže za 14 dnů tady bude odborník z Anglie na konferenci. A to je ta snaha 21. století z naší strany. Tak moc vám děkuju za tento exodus do historie. Moc krásný přístroj. Děkuju moc. Hezký den. Vám taky. Naschranou. Naschranou.